Manželé nebo spíš rozvádějící se manželé často spíš řeší, jak společné mění manželů vypořádat. O tom si rádi můžeme popovídat v některém z příštích videí, dnes si ale řekneme, co vlastně do toho společného mění manželů spadá. Odpověď je relativně jednoduchá, téměř vše. Téměř vše, avšak existují z toho výjimky. Společným mění manželů je majetek, který získal Manžel jeden nebo druhý nebo oba manželé za trvání manželství. Nespadá tam však majetek získaný například jako dědictví, majetek získaný darem, věci osobní potřeby jednoho z manželů, nebo například to, co získal jeden z manželů jako náhradu za nemajetkovou újmu na svých přirozených právech. Zní to zložitě, Nicméně jako příklad můžeme uvést, že se jedná například o odškodnění či výplatu prostředku nebo pojistného za újmu na zdraví, která byla způsobena pouze jednomu z manželů. Tmzda, mzda? je, pozor, mzda je součástí společného mění manželů a to v moment připsání této mzdy na účet. A je úplně jedno, jestli je tento účet společný, nebo se jedná pouze o účet na jméno jednoho z manželů? Jak je to s dluhy? I dluhy jsou součástí společného mění manželů. Avšak, tak jako v prvním případě, i zde existují výjimky. A to u dluhů vztahujících se k výlučnému majetku jednoho z manželů, u dluhů, které přesahují zisk z takovéhoto výlučného majetku, a pozor u dluhů. Které převzal jeden z manželů bez toho, aby mu ten druhý manžel dal souhlas, a přitom by se jednalo o obstarávání nikoli běžných potřeb rodiny. Avšak, co jsou běžné potřeby rodiny, je u každé rodiny něco jiného. Jedna rodina může mít jiné běžné potřeby než rodina třeba majetkově chudší. Řekli jsme si teda co je v základu předmětem společného mění manželu. A jak jsem slíbila na úvod videa, tak v, některým, v některém z příštích videí se podíváme na to, jakým způsobem v případě rozvodu toto se vypořádat. Líbí se vám naše videa? Nezapomeňte nás sledovat na našem YouTube kanálu, Facebooku nebo LinkedInu. Ať vám již nic podstatného neunikne.